Od jeho úmrtí uplyne dnes 10 let a tak většina malých školáků si už Václava Havla nemůže pamatovat. Vědí tedy děti, kdo to byl a poznají ho na fotografii? Na to jsme se zeptali žáků na prvním stupni, ale také šestáků a sedmáků. Kdo byl Václav Havel? Skladatel. To byl prezident. Václav Havel, to už nevím. Spisovatel. Prezident to byl. No, to si nepamatuju, protože mám děravou paměť. A můžu ti ukázat fotku, třeba ti to napoví. Jo, to je první prezident České republiky. Jo, byl to jako prezident. Jako v televizi jsem o tom slyšel. Byl československý prezident. A že vlastně zavedl pak demokracii. Zvonil se klíčema a vlastně, no jak se zvonilo těma klíčema, tak všichni vyšli teda do těch ulic. No. Byla demokracie, Václav Havel přišel na prezidenta, pak byli lidi šťastní a tak hrozně, byl to prostě super.